Dobrý den, dnešní magazín bude tak trochu volnočasový. První reportáž je věnovaná dětským hřištím. A jak už brzy uvidíte, město v této oblasti myslí nejen na ty nejmenší. Dětská hřiště udržuje Česká Lípa průběžně. Čas od času je ale nutné přistoupit i k větším zásahům. A právě tímto směrem se teď město rozhodlo vydat. Rozhodli jsme se, že bychom měli některá hřiště oživit a kompletně zrevitalizovat. Proto už pro letošní rok jsme do rozpočtu dali 10 milionů korun a chceme opravdu do hřišť investovat tak, aby tam nalezli zábavu ti nejmenší, ale ty větší děti takového toho věku 12 až 14 let, protože na ty se většinou zapomíná. Z rozpočtu ale půjde na revitalizaci nakonec jen 9 milionů. Městu se totiž podařilo získat dotaci na hřiště v městském parku. Celkem se letošní úpravy dotknou 6 hřišť. A je to například ve Větrné ulici, ve Štursově, Roháče z Dubé v městském parku, ale také na 28. říjnu nebo Bendlově ulici. Ten rozsah těch úprav bude značný. Snad se to bude líbit. Používáme prvky antivandal, protože ty dřevěné jsou krásné, ale ta údržba stojí poměrně dost peněz, takže jsme volili prvky jiné. Věřím, že budou modernější, krásné a maminky s dětmi, ale i právě ty větší děti si to užijí. Pojďme se ale vrátit ke zmíněnému hřišti v městském parku. S ním tady totiž roste i oplocení. Chviličku nám trvalo, jsme se dohodli s památkáři, takže ty nám povolili určitý typ oplocení, protože to je v památkové zóně. Do budoucna bychom chtěli oplocovat vesměs všechny tam, kde to půjde, protože chceme je udržet v čistotě, chceme, aby nebyly prvky poškozovány a samozřejmě na to bude dohlížet i městská policie. Vzniká tu úplně nové hřiště, bude tu kompletní obnova, protože už nebylo v dobrém technickém stavu a získali jsme na toto hřiště i dotaci 1 milion korun od nadace ČES. Mysleli jsme na děti už i malinké a větší, budou tu prvky v rozsahu od 2 do 12 let. Terénní modulace pro ty nejmenší děti, herní sestavy pro ty právě větší děti, hru s pískem a i vlastně zónu pro rodiče odpočinkovou. Na večer se tedy bude hřiště zamykat a ráno zase otevírat. Vybudování tohoto hřiště vyjde na 2 miliony 300 tisíc korun a dokončeno má být ještě letos v říjnu. Hřišť a sportovišť má město přes 50. Ne všechna jsou ale využívána. Takže bychom do budoucna třeba opustili tato místa, ale zase vybudovali nějaká jiná. Nemají zájem o tyto věci jenom děti, ale teď jednáme třeba na Ladech a na Špičáku o tom, abychom tam instalovali workoutové hřiště. Na Ladech jsme tak domluveni už s místními obyvateli, takže na tom bychom zapracovali a v příštím roce, vlastně v blízkosti úkonu, by takové hřiště mohlo vzniknout. Hřiště by se tak mohlo stát místem, které bude propojovat lidi bez rozdílu věku. Věřím, že dětská hřiště budou sloužit té nejširší veřejnosti a populaci, ale myslím si, že je i dobré říct, že zájmem města do budoucna a hodně o tom přemýšlíme, abychom dělali hřiště taková, kde se budou potkávat generace. Senior může naučit něco tu mladší generaci a mladší generace může sdělovat své názory vlastně těm lidem v tom pokročilejším věku, což je vždycky fajn. Jak jsem předeslala, i naše druhá reportáž se bude týkat volného času. Hlavní roli v ní bude hrát pivo. Před pár lety jsme přišli s takovým nápadem, že bychom mohli udělat pivní slavnosti. Takže jsme to rozjeli, zveme regionální pivovary. Je tady plno nejenom pivovarů, ale jsou tady kapely, jsou tady soutěže, plno dobrého jídla. A lidi si na to zvykli a ten hrad přímo vybízí k tomu, aby se tady takové akce konaly. Je tady krásný prostor, nejenom uvnitř hradu, ale i v tom okolí. A také jsme to spojili i s českolipským regionálním výrobkem roku. Návštěvníci slavností tak mohli ochutnat nejednu pochutinu. Drobní podnikatelé zase naopak ukázat, v čem jsou dobří. Hlavní slovo tu ale mělo pivo a výběr ten byl široký. Přijeli jsme od Pardubic, z pardubického pivovaru a točíme Arnošta 10,5 hořka. Má 4,3% obsahu alkoholu. Pivovar Falkenstein z Krásné Lípy a máme světlou 11 ležáka, polotmavou 12 ležáka, Rudocha, to je svrchně kvašená 13 a svižního Emila 9. Dva ležáky, polotmavou 12, to je sladší spíš pro ženský. Já jsem z pivovaru z České Lípy. Přivezli jsme 11 ležáka, pak svrchně kvašený piva a černý pivo. Pivo vyrábíme rok a půl
a po více jak 70 letech jsme vrátili vaření piva do České Lípy. My jsme z pivovaru 66, ze Sosnové vaříme teprve 3 měsíce a máme tady tradiční český ležák a k tomu máme americkou West Coast IPU. Máme ještě další piva, třeba americkou pšenici a potom máme ještě jeden ležák, což je Eldorado a je to zase tradiční český ležák, ale nachmelený americkým chmelem. Počasí akci naštěstí přálo a tak si ji užili všichni přítomní, včetně paní starostky. Je to tady super, zatím jsem stačil zbláznout jednu klobásu, tady upálá, je fakt dobrá. Pivo piju Arnošta, protože to je výborný pivo, zatím jsem u toho zůstal. Pivo je výborné, ochutnal jsem pivo Lípák tady ve stánku a atmosféra je moc příjemná. Vždycky se snažím i ochutnat všechny pivovary, aspoň trošičku, samozřejmě nedá se to přehánět, a ochutnat i některé řemeslné výrobky, tak je to moc fajn a myslím si, že lidé se sem vracejí a sjíždějí se sem ale už i z celého okolí. Pivní festival je za námi a stejně tak i dnešní magazín. U toho příštího se uvidíme zase za 2 týdny. Naschledanou.